vás máme byt 2 plus 1 se zasklenou loďí s výměrou 58 metrů čtverečních. Nachází se v příjemném druhém patře cihlového domu s výtahem na jižních svazích. Je vybaven kvalitním vestavěným nábytkem, který poskytuje velké množství úložného prostoru. Má útulnou, prakticky řešenou kuchyň s jídelním koutem, obývací pokoj, jehož zajímavostí je zabudovaná postel a v neposlední řadě ložnici se vstupem na loď. Tento byt by mohl být vhodný jak pro starší, tak pro mladší generaci. A pokud nevěříte, přijďte se s námi o tom přesvědčit. Stačí jenom zavolat.